Tatínek mě toho vyprávěl velmi mnoho o svých rodičích a o životě na vesnici, kde on se narodil. To bylo kde? To bylo v Horních Krutech a pokud vím z dokladu, byl to soudní okres Kouřim, politický okres Kolín. Tatínek tam byl čím? Dědeček. Tam měl hospodu. A k němu ještě jezdil hrát kmoch z Kolína. Takže je to už opravdu v dálné minulosti. On byl jediný Žid v celé vsi a měl to těžký. Měli celkově 13 dětí. Tatínek byl nejmladší a on chodíval jednou týdně 8 hodin pěšky do Prahy a 8 hodin pěšky zpátky a vždycky těm dětem něco přines. Dědeček to byl. Dědeček. A říkal mi tatínek, on mi toho říkal hodně o Horních Krutech a velmi zajímavé případy. A když dědeček někdy jim přijde kus masa z Prahy, tak to jste prostě měli začít jíst, když zatáhli záclony, aby si lidi neříkali, to jsou bohatý Židi. No, dvakrát mu zapálili barák, nikdy nikoho nechytli, ale bylo to přesně v den, kdy mu vypršela pojistka. Rukoval jsem 1. října 1936 k 28. pěšímu pluku ve Vršovicích, to byl pluk Tyrše a Fignera, byla to důstojnická škola. Tam jsem, byl jsem ještě na parádě, když tady byl v tom roce na státní návštěvě rumunský král Karol s korunním princem Michalem. Potom jsem na to onemocněl. Mě u pluku zanedbali. To je taky historie, kde náboženství do toho přichází, protože plukovní lékař byl, se narodil Židem a přestoupil na křesťanství a chtěl být svatější než papež. A proto, když byl židovský kluk na Maroce, ani se na mě nepřišel podívat, jenom mluvil o mně, že jsem simulant. Konečně já jsem mumlil v trestaneckém voze, mě převez do zborové nemocnice číslo 1 na Karlovém náměstí. Tam už primář nechtěl operovat, že je příliš pozdě, ale tatínek ho uprosil. No. Já jsem byl přes týden bez vědomí a když jsem si udělal takhle, tak jsem měl všechny vlasy v ruce. No a od té doby jsem plešatý. Měli dotaz, jestli by mě laskavě uvolnili na týden, abych mohl být nápomocen ministerstvu zahraničního obchodu, pokud se týče o priority kůží pro československou armádu. Jestli jsem ochoten to jaksi vzít, já jsem řekl samozřejmě, tak jsem měl jít na týden na to ministerstvo, to bývalo v Pečkárně, kde tejrali gestapáci. No, tam jsem byl přijat jedním panem ministerským radou, nebudu ho jmenovat, a jeho největší starost, jo, nejdřív se mě zeptal, jak mě má oslovovat, protože jsem byl ještě v anglické uniformě, tak jsem mu řekl kapitán. Tak on mi povídá, pane kapitáne, uvažoval jste někdy o změně jména? Moje jméno se mu nelíbilo. A já povím, co byste tak navrhoval, pane ministerský rado? On mi řekl, no něco takového jako havíř nebo horník. A tak jsem si řekl, já ho budu tahat za nos chvíli. Tak mu povídám, slyšel jste někdy o nějakým Tyršovi a Fignerovi? A
Myslím, že ten Figner dokonce měl dvě čárky nad U. A pokud já vím, to byli výborní Češi, vlastenci a sokolové. Já vám něco povím, pane ministerský rado. Až nějaký pan Gottwald a pan Firlinger a jiní si dají změnit jméno, pak pan František Bergman možná o tom začne uvažovat. Ale tatínek za to svý jméno dal život, jemu stačilo a mně taky stačí, hlásím odchod a už mě tam jakžiž neviděli, já tam žádnej týden nezůstal za těch okolností.